chce utíkat podívat. Ty jo. Valí, co tam máš? Co to je? Mimi! Yeah. Já jsem ti to říkala, že budeš mít balonkový miminko. Ahoj, já vás vítám u našeho nového videa. Omlouvám se za můj hlas, protože mám rýmu, ale můžete tady vidět, jakou Valinka měla přichystanou výzdobu na její oslavu 2. narozenin. Je to neskutečný šíleně, to utíká a doufám, že se vám video bude líbit. To je číslo 2. Jsou ti 2. 2. Kolik ti je, Vali? 2, ano. Yeah. Okurka, ano. Tak. Jsou kyselý, veď? No. Tak počkej, ne, jsem myslela, že je nakrájíme, hele, koukej. Takhle na kolečka. Taky budeš krájet? Tak asi vem nůž. Tak. Super. Super. Tady můžete vidět, jak jsme s Valinkou připravovali pohoštění na oslavu a jsem hrozně ráda, když ji můžu zapojit do činností, které musím dělat a které jsou neodkladné a že to Valinku baví. Tady jí bavilo hodně loupání toho vajíčka a potom odpoledne už přijeli teda hosté, rodina a slavili jsme narozeniny. No já už jdu. Počkej, musím zapálit tu svíčku. Ty víš, že tam máš Mimi. Je, to je krásný. Ten je nádherný. Takovýhle dortík, nešahy na to. Ty chceš vzít miminko? Tak si ho sundej takhle ze zádu. Je to krásný miminko? Valinko, tak všechno nejlepší. Jo, ty chceš ruku, viď? Tak táta ti dá ruku. Všechno nejlepší. Mám ošklivý vousy. Všechno nejlepší, hodně zdravíčka, ať jsi pořád taková. Ne, maminka nemá vousy, no. Táta jo. A slouhni svíčku. Ještě. Pořádně, udej. Jo! Hezký! Hezký, ale. Ty ho budeš takhle papat. Tak si vem tu tečku. To není. Svíčku ne. Tapáš zlato. Svíčku. Tuhle tu tečku si můžeš vzít puntík. Můžeš si ho odloupnout. Jaký to je? Babička. Co? No, co ne? Ukážeš mi miminko. Teda to je krásný. Ten mimino. Tady to jde. Nejde, mám pomoct. Tady to budete dovolat taky rozbalovat jakou dobu. To je ta panenka do té vody? Jo. Chceš ji vyndat? Ano. Panenko. Dáváme. Jo. Tvoje Mimi. Moje miminko neveme. Pojď. Musíš si ho vybalit z papíru. Ty jo. A má na sobě plavky. No, tam už je do vody, do vany, do bazénu. Jo, budete se spolu koupat večer? Vykoupej se s ní? Tak jo. Taky no. Tohle taky. Tak jo. Jo.
Nejde, tak to zkus tady. Tady to zkus, trhej. Jo. Je, pink. To jsou To znám pohádky. já, ano. To budeme číst večer. Tam spinka. Tak A kdo je tatínek tohle? přečítat, viď? Kdo je tohle? Flop, ano. Koko. Tak se... Pět ne. Dun. Dělali dun. A bác, ano. Tak večer si ji přečteme v postýlce. Panda. Dobře. Tak trhej. Trhej, Azore. Je. A já Je. vidíš. Tak tohle Co tam neznám. je? Taky musím. No. Jo, Čech, viď? Já si na to vypadám na Čech, ale... Daffy. Je, on vzal To je prostě valinky. Ty jo, tak budeme číst o čertech? Jo. Jo. Až budeme To spinkat. taky jak vidí čerty, to je úplně... Nechceš jít natočit o čertech? Furt, no. Kluk tam je. Viděl jsi s těma To je peklo, krampísákama, veď, to tam se mají, nebála jo. nic. Ale Eliška v tomhle věku si myslím, že taky... Tam mají rohy. Taky. Čertíc a kluka mají v pekle. A kočičku. Mají tam čičinku. Pojď sem. Je. Čertík se čte knížku. Kdo má jít pryč? Čert, do pekla. Tam jsou taky čerti. Od Ježíška Pejska. Matěj si přeje od Ježíška Pejska. A tak obrázek domečku namaloval Petřík. A kde je ten šášavalý? Jak říká halo? To je vysavač. A kde je ten čáša? Jak říká halo? Vánočního úklidu se Kde je ten, jak říká halo? Ne, že halo, Tady. rodino, halo, rodino. Halo. Hvězdičku. Ukáž. Ty jo, hezky. Co je tohle? Punčocha. A co je na punčoše? Zase ten sobík. Je, ty jsi to tam takhle ozdobila. Super. Jo! A tady můžete vidět naší vánoční výzdobu. Tento rok jsem ji teda vyndala o něco dřív. Bylo to teda asi 4 dny před první adventní nedělí, takže si myslím, že je to v pohodě. Valinka ta si s tím skvěle vyhrála, jak zapomněla, co všechno máme a bavilo jí to vytahovat z krabice, takže se tím taky hezky zabavila. A potom už jsme šli upéct první vánoční cukroví. Dělali jsme teda cimpr-campr. Mám recept ještě po naší prababičce a je to takovej ideální druh cukroví na pečení s dětma, protože vlastně uděláte jenom kuličku a potom vidličkou uděláte placku, tak aby tam byly ty vroubky. A Valinka si vždycky buď hraje s kouskem těsta, nebo se snaží dělat to, co dělám já. Něco se jí povede, něco se jí nepovede, takže potom jsem dodělávala cukroví už sama. Opravovala jsem po Valince a můžete se podívat, jak to dopadlo. Koukej, dneska je první, tak musíme vylít úplně nahoru. A tady. Co tam dneska je? Oh, pejsek. Co tam ještě je? Bombíčka. Yeah. Co tam ještě máme? A ozdobu. A tady je něco napsané, to ti přečtu. A víš, kam máš dát ozdobu? To je všechno zase zítra. A víš, kam máš dát tu ozdobičku? To dáme na ten stromeček na lednici. Jo. To je radost. A Valí, vem tu ozdobičku a dej ji na ten stromeček. A je. No a tamhle za tebou je ten stromeček a nalep tam tu ozdobičku, jo? Jo. Tak jo.
Jde to? Tak, super, drží. Šikulka, super. A co tam je na tom obrázku? Dneska tam je dopis. Jo. To znamená, že musíme napsat dopis Ježíškovi a poslat ho, dát ho za okno, jo? Ano, tam ho dáme za okno. Bomba. To Ježíšek poznal. Tak to namaluj. Tak a co to je, Valí? Miminko? Miminko, jo? Tak já to k tomu napíšu, že tohle je teda miminko. Já to nepíše. Miminko. Tak a co ještě? Co si ještě přeješ od Ježíška? Další miminko. Tady jste mohli vidět, jaký má Valinka adventní kalendář, nebo respektive, co jsem jí vymyslela do každého okýnka, a tím jsou teda ozdoby na suchý zip, který každý den lepí na stromeček, a každý den je tam jiný obrázek na té ozdobičce a pojí se to k aktivitě, kterou má napsanou na lístečku, co budeme dělat nebo kam se pojedeme podívat. A na dalších záběrech můžete vidět, jak jsme navštívili Mikulášskou a Valinka si to moc užila. Krásná malucha. Ty vypadáš jako sobík. Jsi malinka ten sobík, jo? Ty se hraje jako sobík. Ty tam máš polafa. Ty jo? Tak otoč se a tam zamáváme, podívej se. Mamka nás asi natáčí, že jo? Jo. Ok, jak pak se jmenujete? Jak pak se jmenuješ? Segra se jmenuje, podívej se, Segra se vůbec nebojí, já šla rovnou za čertem. Segra musí být strašně moc hodná. To není tvoje Segra. Je, tak to promiň, to je kamarádka. To se omlouvám, já jsem to viděla, super. Mně to hnedka nedošlo, protože většinou se vždycky chodí brácha se Segrou, nebo dvě Segry, dva bráchové, tak jsem si myslel, že to je Segra. Valí. Na první adventní neděli jsme byli pozvaní k mý mamce na oběd, protože měl brácha svátek, a potom jsme jeli s Valinkou vybrat sněhule, protože venku napadlo šíleně moc sněhu a Valinka měla jenom takový lehce zateplený boty, a u nás je strašný problém zkoušet si jiný boty než ty, na který je zvyklá. Takže tam byly scény, když jsem zapla video, tak byla teda naštěstí hodná, tak jsem si trošku pomohla a nakonec jsme vybrali jiný. A tady už připravujeme další těsto na cukroví, tentokrát na linecké, ale nemám natočené, jak jsme ho pekli. A za mě moc doporučuji kuchyňskýho robota. Já ho teda během roku tolikrát nepoužiju, ale na Vánoce ho právě vytahuju a je úplně skvělej na přípravu jakýhokoliv těsta. A video se pomalu blíží ke konci, na konci uvidíte ještě záběry z toho, jak jsme se byli podívat na rozsvícení stromečku u nás ve městě, a tímto se loučím a mějte se krásně. A koukej se. Výborně, to se nám